Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z hry Brawl Stars. Viděli jste už tohle? Tahlensta šílená šílovina. Šílenina. To furt zní blbě. Tahlensta šílenosti, dámy a pánové, už teďka dostupná skladem, takže pokud byste chtěli získat i svůj skvělý kousek, samozřejmě nesmí chybět záda ani tyhle ty brutální meče, kámo. Čum na ten bicák. Ono tam nic není, ale s těma mečema to prostě vypadá hrozně cool, to musíš uznat. Pokud byste mě chtěli podpořit a chtěli byste pořídit i svoji vlastní mikinu, anebo byste chtěli pořídit tuhle tu mikinu někomu k blížícím se Vánocům, ano, sám nemůžu uvěřit tomu, že se blíží Vánoce, je hrozný, že jsem to vůbec řekl nahlas, tak se rozhodně podívejte do prvního odkazu do popisku, anebo semka nahoru na kartu, protože tam najdete úplně všechno potřebné. Rozhodně, pokud se rozhodnete, že si mikinu koupíte, tak si mi v ní prosím vyfoťte a označte mě na Instagramu pod hashtagem Ogimerch, protože ten ještě sleduju, lajkuju tam všechny fotky, co tam přibývají a hlavně čas od času taky ty nejhezčí přesdílem na svém Instagramu a to si myslím, že je naprosto skvělá věc. Stejně tak jako můj Instagram, ten máte tady dole, tak se na ně koukněte taky. Ten je totiž velice skvělý. Co budeme dělat dneska? Dneska si postavíme mapu v Brawl Makeru. Dneska si postavíme mapu v Map Makeru, ale ta mapa nebude jen tak obyčejná mapa, ale bude to dost šílená mapa, dost extrémní mapa. A tu mapu si taky pak následně samozřejmě vyzkoušíme. Takže to bude dneska hodně akční, pojďme se vrhnout na to samotné stavění. No mimochodem, pokud se vám tohle samotný video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdybyste tam šlehli like, kdybyste tady sešlo alespoň 6668 lajků, tak by to bylo naprosto nádherný. A jak pojmenujeme teda tuhle tu mapu? Hele, už jak jsem tady vypískával na začátku, bude to prostě šílenost. Nastavíme si teda solo showdown a jako mapu si zvolíme teda tuhle tu. Tahle mapa bude šílená jednou velikou hlavní věcí a to bude počet čestek obsahující powercuby, který tady budou, protože těch bude fakt šíleně moc. Jak si taky můžete všimnout, tak v nejnovějším updateu do Mapmakeru přidali tyhle ty teleporty. Ty bychom se taky mohli zavíst, když sice ještě nevím jak, tak si myslím, že by to bylo velice parádní. A budeme tam ty čestky házet takhle, protože si myslím, že to bude fakt jako mnohem jednodušší, než to tady klikat. Maximum number of these objects. Aha, to tady bylo vždycky, kámo. To jako vůbec nevadí, tahle mapa bude šílená i tak, jo. Postavíme nějakou brutální šílenost, což znamená, já vezmu tohle zpátky, tyhle dvě čestky, a dám je třeba semka, a pak vezmu... Ty dám třeba semka, ať je to aspoň trošku symetrický, jo, moje OCDčko je trošku víc spokojený. A teďka bychom to mohli nějakým způsobem, hele, uděláme to hezky, uděláme tady k tomu rybníček. To mi přijde docela cool, to je hezký. Hej, oplotíme to je úplně jasný. Mě tenhle stavěc fakt strašně baví, já jsem na toho úplně zabraný. A víte, do čeho já jsem, dámy a pánové, ještě zabraný? Do těchhle Pokémonních komiksů. Jedná se o tenhle ten první díl, který vyšel v září, a hlavně tenhle druhý díl, který vyšel teďka v listopadu. Tyhle komiksy jsou vlastně odrazem toho, co známe z dětství, nebo alespoň co znám z dětství já. Hlavní postavou je Red. Ten se chce stát nejlepším trenérem Pokémonů na světě a během jeho cesty se taky s velkou řadou Pokémonů potká. Potká se třeba s Pikachuem, s Bulbasaurem, s Charmanderem, se Snorlaxem. Všechny tyhle legendy určitě moc dobře znáte. No a co v tomhle komiksu samozřejmě nesmí chybět? Raketáci. Red se taky setká i s tajemnou dívkou Green a to je taky dost zajímavý počteníčko. Komiksy jsou nakreslený takovým tím původním stylem, takový ten styl, který si moc dobře pamatuju a který se mi hrozně moc líbí. A skvělá věc je, že taky obsahují jednotlivý profily Pokémonů a taky mapu, kde byly jednotliví Pokémoni chyceni. Co je na těchto komiksech asi ale úplně nejústější, je způsob, jakým jsou napsaný. Manga. Tenhle způsob pochází z Japonska a oproti klasickým komiksům, jaký známe my, je tenhle jiný v tom, že se čte zprava doleva, protože tvůrci chtěli zachovat původní orientaci kreseb. Dobrou zprávu pro vás je, že jsem od sponzorů dnešního videa dostal ještě jeden set těchto Pokémonních komiksů, takže si o ně budete moct zasoutěžit u mě na Instagramu. Tak mě tam rozhodně sledujte. Pokud by se vám nepoštěstilo v soutěži a tyhle krásný komiksy byste chtěli mít doma taky, tak vám na ně samozřejmě hodím odkaz dolů do popisku. Sehnat je můžete buď u nakladatelství Krev, ano, skutečně se to tak vyslovuje, anebo v dobrých knihách. Já bych chtěl ještě jedno nakladatelství Krev hrozně moc poděkovat za sponzorování dnešního videa a my se jdeme vrhnout zpátky do Mapmakeru. Tak jo, tuhle tu šílenou base si teda celou takhle parádně oplotíme.
Mohli bychom to vyzdobit, OK, tak to nepůjde. Mohli bychom, taky ne. Mohli bychom to takhle ještě jako vyzdobit, počkej, dáme tam takhle ten horizontální mirror. Všichni se teďka vrhnuli na ty čestky, které jsou tam uprostřed, bez tím, co já se tady procházím. Hele, víte, že tamhle je poklad, že jo? Může mi někdo vysvětlit, co se stalo s mojí mapou, Mapmaker? Kámo, všichni viděli, jak jsem to ukládal. Dejte mi chviličku, já to postavím znova, tentokrát symetricky, a už to bude za něco stát. Hele, lidi, i když je tenhle design kompletně, ale úplně useless, tak se mi prostě hrozně líbí. Mohli bychom ale hodit semka jumpery, který by směřovali takhle do prostředka krásně. A ty spawn pointy těch hráčů uděláme naprosto jednoduše. 2, 4, 6, 8 a bude to prostě 4x4 hráče. Já to teda savenu. Jo, takhle, proto mi to předtím nešlo. Protože oni opravdu požadujou 10 těch spawn pointů, no tak v tom případě je to jednoduché. V tom případě hodíme skákadla i přes ty jumpery. No a teďka už kávo, proč mi to smazalo tu minulou mapu, OK. Takže to teda saveneme, je teda šílenost, že jo, jestli se dobře jako vzpomínám. Jo, je to teda uložený pod tou šíleností, což znamená, že teďka budeme zpátky na profil, friendly game, v mapách zvolíme mapmaker, šílenost a já jsem ready, jdem to zkusit, jsem strašně zvědavý. Yes, už to funguje normálně. Co se stalo s těma čestkama? Halo. Hele, tohle bude rychlovka. Šup, tři powerpointy, hezky. Čtvrtý, pátý, ta rouza se mi tady nelíbí, vůbec se mi tady nelíbí ta rouza. Seberu tady ty čestky, hele, oni i emotujou ty botové, to je hrozný. To je úplně děsivý, hej. 12. powerpoint až 15. powerpoint, rouza aktivovala super abilitku, ale s tou se rozhodla utíct. A jsme tady teda poslední tři, já, rouza a Bulu. Hráč, který ale rozhodně bude na dva hity, je tenhle ten bull, který mi tady za chviličku skříží cestu. Další brawler, který ho chci rozhodně zkusit na téhle mapě, je Barley, kvůli jeho splash attacku a kvůli té efektivitě těch jeho fireballek. Co mě ale teda fakt překvapilo, jsou ty čestky, v jakém stavu jsem je tady teda jako našel, to je takový dost zvláštní. 8. power cube mám, ty dva fighty, tady se to všechno rozdělilo, já tady procházím, sbírám si ten prostředek. Ta auto super abilitka, co se s ní stalo, hej? Co to bylo? Já mám dobrou damage, i hápka už se mi relativně srovnaly po 16 power cubech. Tadyhle ten 8-bit ne a ne umří. Zkusíme tu Ems, protože Ems, respektive její skin, který vlastním jako jediný true gold skin, dostal v posledním updateu upgrade. Tak jak můžete vidět, tak se teďka úplně jinak leskne, úplně jinak shiny a vypadá prostě konečně worth it za ty prachy, který jsem do toho dal. Mám zase ustoupit nebo to mám risknout a se běhnout takhle do toho prostředka? Já to risknu, zatím se mi to vždycky vyplatilo. Už jsem teda takhle krásně na středu, joj, tak tahle hra bude hodně rychlá. Tady to je fakt jako kill za killem. A ten prostředek, čumte na to. Čumte, co se tady děje s těma čestkama, to je úplně neskutečný, ještě se healuju tím, že tady vlastně hituju oponenty, takže je to úplně hej, jako tři lidi zase zbývají. A tentokrát mám rekordní počet powercubů, protože s tímhle posledním powercubem, který jsem sebral, jich mám 20. Podívejte, jak ten skin leskne při obyčejný chůzi. No nazdar, tebe tu máme, tak ty jsi úplně jasnej, kluku ušatej. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně budu rád, pokud mi střílíte like, přihlašte mi od videa, já nevím, proč jsem tak přesvícený, já to normálně vypnu, čum. Já to normálně vypnu a rozloučím se s váma takhle, protože už konečně jsem přesvícený jako hovado. Já vám moc krát děkuji, že jste koukali. Přidejte mi like po tohle video, přilažte mi odběr a hlavně se podívejte na tyhle ty krásný nový mikiny, který najdete pod prvním odkazem popisku nebo na kartě na začátku videa. Ode mě to všechno, já vám moc krát děkuji, že jste koukali, mějte se krásně a ahoj.